Čau lidi, zdraví vás tady fotr u dnešního videa. A cože budu v dnešním videu dělat? Dnešní video je opět na vaše přání, protože už pod několika videama se objevily komentáře, že byste chtěli ukázat, jak si udělat takový ty klasický americký pancakes. Jsou to vlastně takový ty lívanečky, jak jsou naskládaný na sebe, jak si na to vlastně dávají to máslíčko, polejvají to tím javorovým sirupem a vypadá to vždycky úplně úžasně. Tak to vás strašně zajímá, chtěli byste vědět, jak se to dělá. No a já jsem se rozhodl, že vám je dneska ukážu. Ten recept je opravdu velmi jednoduchý. Já si myslím, že tohle to zvládne úplně každej, protože na tom vůbec není nic těžkého a je to strašně rychlá věc. Těch variací, jak ty lívanečky ochutit, je strašná spousta. Já je ale dneska samozřejmě udělám úplně klasicky, tak jak je to v Americe úplně nejznámější. A to je samozřejmě javorový sirup a máslo. Těch variací, jak to udělat, je mnoho. Jsme v Čechách, jsme Češi, myslím si, že místo javorového sirupu by šel krásně použít třeba i med. Samozřejmě dali by se polít i čokoládou, dali by se na ní dát i šlehačka, ovoce a tak dál a tak dál. Samozřejmě těch variací je mnoho a mnoho, dokonce někdo dělá i na slano, třeba se slaninou. Každopádně určitě je na co se těšit, protože tenhle recept bude rychlej, jednoduchý a chutnej. Ještě ale než začnu vyrábět lívanečky, tak budu vás chtěl poprosit, abyste si přidali na můj Instagram. Budu za to strašně moc rád, odkaz máte v popisku. No a ještě jedna věc. Pomaličku, ale jistě se blížíme k neuvěřitelným 100 tisícům odběratelů. Chybí nám tam ještě kousek. Chtěl bych vás vyzvat, abyste to nahypovali. A vy, co ještě nemáte odběr a sledujete rádi moje videa, tak ho tam dejte. Ať je nás co nejvíc, ať se tých stovce dostaneme co nejrychlejš. Protože samozřejmě 100 000 odběratelů už je taková tradice na YouTube, že by tam měl být nějaký speciál, že jo? No tak já musím vymyslet nějaký speciál. A nebo vy zkuste vymyslet nějaký speciál ke 100 tisícům a pište ho do komentářů pod tohle video a já jsem strašně zvědavý, co vás napadne a možná vyberu i nějaký váš nápad a ten uskutečním jako speciál ke 100 tisícům odběratelů. To si myslím ale, že už bylo úplně všechno na začátek a teď se jdeme pustit do těch lívanečků. Pustíme se tedy do samotného těstíčka na ty lívanečky. Suroviny, které na to budeme potřebovat, jsou běžně doma dostupné, ale budete mít samozřejmě i z gramáží napsané v popisku. Vezmeme si dvě vejce. Přidáme k ním 50 gramů cukru, klasický krystál, a vyšleháme si ty vajíčka s tím cukrem. Když máme došlehané vajíčka s cukrem, tak přidáme 50 gramů rozpuštěného másla. Já se ještě takhle promíchám, ať to nemám na tom dně. Takhle to tam prdneme. A opět zamícháme. Pokud to máme promíchané, tak si to teď dáme stranou a připravíme si tu suchou směs. Vezmeme si misku, síto a navážíme si 200 gramů hladké mouky. A tu mouku si prosejeme samozřejmě, aby byla krásně vláčná. Přidáme kypřící prášek do pečiva. Když už tady mám to sejto, tak si ho taky proseju. Ať to máme pěkný. Tak, přidáme vanilkový cukr a špetku soli. To si spolu hezky promícháme, ať ta směs je pořádně promíchaná. Když to máme promíchané, tak si vezmeme tu naší mokrou směs, jestli to takhle můžu říct. Tak, ještě si to trošku promíchnu, protože samozřejmě to máslo nám nahoře udělalo malinký škraloupek. Tak, a teď si tam postupně budeme přisypávat tu mouku. Nenasypte to tam celý, nasypte tam vždycky jenom trošku, promíchejte a pak znova. Když to tam nasypete celý, tak se vám tam můžou udělat hrudky a pak se vám to bude blbě rozmíchávat. Až si vlastně vyšleháme takovéhle jemné a hladké těstíčko, které je lehce tekuté, nebo respektive je tekuté, ale ta hustota musí být takováhle. Nechceme to úplně řidké, protože aby se nám to nerozlejvalo po celé té pánvi, na druhou stranu to nechceme ani moc husté. Já si myslím, že když dodržíte tu gramáž přesně, jak jsem vám ukazoval, tak mám tohleto těstíčko musí vzniknout. No a my si samozřejmě teď vlezeme ke kamnům, zapneme si pánev a budeme dělat ty lívance.
Takže rozpálíme si pánev úplně na sucho, jo, nedáváme tam vůbec žádný tuk a rozpálíme si tu pánev zhruba na střední výkon, jo, nechceme to úplně horký, aby se nám to nepálilo. Vezmeme naběračku, já si tady naberu do naběračky směs a takhle ji tam pomalinku vylejeme na tu pánev. Z té jedné strany je děláme zhruba minutku, jo? Poznáte vlastně, že už je ten pancake udělaný tak, že se vám nahoře začnou dělat takové bublinky, jo? Tím poznáte, že ten spodek už je opečený a můžeme to obrátit. Takže necháme zhruba minutku. Ten fígl, abyste měli ty pancakey stejný, tak samozřejmě je potřeba tu naběračku vždycky nabrat úplně stejně, jo? Stejné množství, ono se stejně rozleje, ta velikost by měla být plus minus stejná. Tak, vidíme, že se nám tady udělaly ty bublinky, že se nám vlastně ten pancake krásně ze spoda opíká. Ještě chviličku počkáme, pár vteřin. Tak, já mám na to tady takovou obracečku, protože jsou větší, a otočíme. Tak. Tady z té strany už je opíkáme jenom nějakých 30 vteřin. Jo, už není potřeba nějakým způsobem je moc dělat, protože tohle těstíčko se dělá velmi rychle. Jo, klidně se ho tam takhle ještě připlácněte, ať se vám to nezdouvá zbytečně, ale zase nechceme mít úplně placatý, chceme mít trošičku nadýchaný. Vezmeme si talíř a skládáme je samozřejmě na sebe a pak vám ukážu výsledek. Tak, pancakes mám hotový, naskládal jsem si to takhle na ten talíř, jako to dělají ty Američani. Teď samozřejmě na to přijde to máslíčko, protože ty pancakes jsou ještě krásně horký, takže si na to dáme takhle tu kosku másla, jako to vždycky dělají ty Američani. Oni si to pak ještě mažou jako mezi to, jestli to zvednou a mazají si to, aby to měli krásně všechno promazaný. Teď samozřejmě tam přijde ten javorový syrup, takže dáme tam trošičku toho javorového syrupu. Oni ho mají teda hustý, tady ten je takový řidčí, takže, ale oni s ním teda jako nešetří, že jo, samozřejmě. Oni s ním nešetřej, no tak my s ním taky šetřit nebudem. Tak a dáme si tam ještě tady nějaký ovoce, ať to máme pěknější, že jo? Dáme si tam takhle pěkně borůvky. Já mám borůvky rád, to je takový to ovoce, který fakt jako můžu a můžu jíst furt. Prostě borůvky mě bavěj. Ještě by to chtělo nějaký maliny třeba do toho nebo ostružiny. Bohužel, ty jsem čerstvý včera nesehnal. Já nechci tam samozřejmě dát žádný mražený. No tak já myslím, že takhle jsou hotový a připravený ke konzumaci. No a samozřejmě teď to jdu ochutnat, protože to je to nejdůležitější. Jdeme na to. Tak já mám tady ty výborný pancakes, ty lívanečky. Viděli jste, že to opravdu není nic složitýho, že to je poměrně jednoduchý recept, rychlej. Když jsme byli v Americe, tak já bych pravdu řekl, úplně na to sladký nejsem, ale syn si je tam dával a samozřejmě u nich je to taková klasika. Vůbec jako si nevím představit, že bych tohle snět k snídaní, jako, jo. To jako celý třeba, to vůbec. Jako. Ještě k tomu javorovému syrupu. Samozřejmě já bych si to třeba uměl představit s medem, jak jsem říkal na začátku videa. Ten javorový syrup z toho Lidlu si myslím, že není úplně kvalitní, protože je poměrně řídkej. Vlastně ten javorový syrup se vsáknul do těch lívanců, což asi není na škodu. Na druhou stranu ten javorový syrup by měl být hustší, neměl by být tak vodnatej, měl by mít lepší konzistenci, měl by na těch lívancích krásně držet, on nám samozřejmě jakoby stek tady dolů, máme ho tady dole. No, uvidíme, ochutnám to, jsem teda na to strašně zvědavý. Mám tady to máslo se mi takhle pěkně rozpustilo, takže já se ještě takhle jakoby pomažu, ty borůvky samozřejmě si tam pak dáme zpátky. Takže pomažeme to tím máslem. Ještě jsem viděl teda v té Americe, že oni takhle vemou ten kousek toho másla. Vemou si ten lívanec takhle a ještě si tu porci, kterou budou chtít jíst, tak si takhle máznou. Lehce tím máslem, takhle to promažou celý, jo, aby to měli všude a ochutnám teda. Je to teda strašně zajímá, protože já říkám, já jako na tohle moc nejsem, ale zajímá mě teda domácí pancakes, jak budou chutnat. Tak, vezmu si tam takhle k tomu i tu borůvku pěkně nahoru, no a jdu na to. Ty, to je dobrý.
Tohle je bomba. To je fakt skvělý. To jsem nečekal. Já dneska dělal poprvý. A když jsem je chutnal v té Americe, tak mi tam nechutnali. Bylo to taky suchý, to, ale tohleto si musím teda říct, že je bezvadný. Recept jsem vzal z jedné americké kuchařky, která je online na internetu. Těch receptů na ten pancake je docela dost, ale myslím si, že tenhle je hodně povedený, protože v tom je právě to máslo v tom těstu. Někdo ho tam vůbec nepřidává a to si myslím, že to máslo v tom těstu udělalo, že to těstičko je krásně nadejchaný. Já musím si dát ještě jeden. Ten javorový sirup se do těch hlívanců pěkně vcucnul, takže pěkně nasákli v těch hlívancích, což je docela super, že to není jenom na vrchu a samozřejmě on stek ještě tady dolů, takže si to v tom takhle vymáchám, dám si k tomu tu borůvku. Je to fakt dobrý, strašně mi to chutná, jsem s tou sám překvapenej, je to výborný. A těsto je nadýchaný krásně, úplně měkký. Jo, vůbec to není jako naše lívance, jo. Prostě tohle je takový jiný. Je to nadejchaný, měkoučký, to je tam cítit ta vanilka, jak jsme tam dali ten vanilkový cukr, třeba já si myslím, že úplná bomba, jako jo. Myslím si, že jako snídaně u nás v Čechách, tak maximálně jeden, spíš bych to viděl jako nějakou třeba sladkou večeři, ale zase ne v takovémhle množství, tohle je opravdu jako velký kus. Je to takový dortík. Je to takový dortík a jsem z toho strašně překvapený, jo. Budu se opakovat, ale to těsto je nádherný, měkký, vláčný. Huch, výborný, s máslem, protože kde je máslo, tam je radost a tam je chuť, že jo, to je jasný. Jako nemá to chybu. Rozhodně si tyhle ty pancakey americký vyzkoušejte, protože je to hodně zajímavý desert. Jo, je to hodně zajímavý desert. Já bych si na tom ještě představil víc ovoce, čerstvýho, třeba nějaký maliny, jahody klidně i. Jo, možná klidně místo toho másla třeba domácí šlehačku, trošku medu. Já myslím si, že by to byl normálně jako výborný dort. Tak on ten dortík je i v tom názvu, že jo, ten cake, jakoby, jo. To je dort na pánvi, jako kdyby se to přeložili, pancake, takže jo, to vlastně je takový dortík. Takže tohle byly americké lívance, takzvané pancake, který jsou v Americe dost populární. No a já si myslím, že tohle to si doma rozhodně vyzkoušet můžete, protože budete překvapení, jak výborný to je. No a to už bylo úplně všechno. Komu se video líbilo, tak samozřejmě ať dá like, budu za to strašně rád. Komu se video nelíbilo, tak ať dá klidně 3 656 000 dislikeů. No a kdo by chtěl vidět další videa, tak dejte samozřejmě odběr. Budu za to strašně moc rád. No a to už je úplně všechno. Zdraví vás starý fotr a mějte se. Čau!